Letošní plesová sezóna se pomalu a jistě přiblížila ke svému závěru. Mezi poslední plesy sezóny patří každoročně ty nejtradičnější, a to sokolské Šibřinky. I v Hradci Králové se Sokolovna na Pražském předměstí zaplnila příznivci tohoto druhu zábavy. Tento populární ples přilákal mnoho masek a tanečníků, kteří zaplnili celou Sokolovnu. Tančilo se a zpívalo celý večer. Své místo měly na sokolských Šibřinkách také mnohá vystoupení. Velkou pozornost budilo například sokolské vystoupení v country stylu. Připomeňme si, že sokolskou maškarní zábavu pojmenoval zakladatel Sokola Jindřich Figner a její historie sahá až do roku 1865. Slovo Šibřinky pochází původně z němčiny a význam slova je škodolibý žert nebo posměšný kousek.